Zdravím vás všechny, vítejte u dnešního vyšetřování. Jsme na mostě sebevrahu. Je tu se mnou Foxy. Most je z roku 1906. Zavřený byl z roku 1967. Ale to všechno jste asi viděli v tom traileru. Mohu říct, že teď před chvílí máme první záchyt paranormální. Zachytili jsme na tom mostě tady, jak je za mnou, za skřípání brány, viď? Takže jako už, a to není ještě tma, čekáme, až se setmí. Takže jako pro začátek docela dobrý. Použijem tu Spirit Boss, použijem tu K2, chtěli byste tady udělat EVP nahrávku. Takže to bude trošku víc přístrojů tady použito. Lidi, zapasám teďka K2 a do toho zkusím projít. Mám takový den, že tady jsem, ale jsem tady. Foxy v oranžových, to bylo. Tady, ty brďo. Jsi tu se mnou, můžeš znova zablikat? Děkuji za odpověď. Už? Já jsem Joe. Přišel jsem v míru si jenom s tobou popovídat. Děkuju. Můžeš tu K2 do větších barev rozsvítit? Pokud nemáš energii, vem si z našich přístrojů. Děkuju za odpověď. Jo, v oranžových. Už nám to tady lítá. Je tady aktivita, to jsem přesně čekal. Tady taky, hele. Pokud tu se mnou můžeš znovu zablikat. Blikáme v oranžových i. Hele, jsem v oranžových, jo, Foxy. Děkuju. Ale jsem zachytil nějaký divný zvuk ve vodě. Podívej se, čuť, ty kráso, kolik. Je tu někdo s námi? Je tu někdo s námi? Joe? Slyšel jsem to. Já tě zdravím taky, ahoj. Slyšel jsem, že jsi mě oslovila, ahoj. Co to řeklo? Stáče, ale teplota. Kde, ukaž mi. Tam je číslo nahoře. No. To je teplota. Kolik tam teďka je na té teplotě? 53,4 Fahrenheita. 54, jo? 53,4. Dobře. A v tím to bylo na 52. Znova Joe. Mužský hlas řekl Joe zase, že jo? Já vás všechny zdravím, mé jméno je opravdu Joe, děkuji, že jste se mnou takhle seznámili. Je tu se mnou žena. Teď skočil na 54 a teď se zpátky to, na 53. Na kameru to hoď. Lidi nehorazí, nám tady klesá vidíš? Teplota, to vidím, vítá tam tady teplota. Ty kráso. Hezky lítá teplota. Kolik vás je tady? Ale už nám K2 i problikla, jo. Už bylo to 9. 9 vás tady je?
Z jakého důvodu jste tady? Zabil. Zabil? Aha. A můžu se zeptat, co vás k tomu vedlo, že jste spáchali sebevraždu a zabili jste se? Foxy. Viděl jsi do Británie? Ne. Tady je studený vítr u mě. Tady průvan šel, tady. Je tu s námi už něco. Hezky oranžová tam už byla. Vidím. Můžeš nám říct, proč jsi zabil? Foxy. Tady, Foxy, je to tady. Je tady něco. Kolik je to plota? 54? Něco jich jedna. Můžeš nám říct, proč jsi zabil? Už to, ale už to bliká, sleduj. Nádhera. Už jsou s námi tady. Zase to řekl moje jméno, ne? Zeptej si... Chtěl bych se zeptat, proč říkáte moje jméno pořád? Jaký je k tomu důvod, že říkáte mi moje jméno? Hala. Už nám letá K2 nám pět, co pěkně slušeně lítá už. To ano. Zeptám se ještě jednou, proč všichni říkáte, oslovujete mě mým jménem? Co řekl? Protože. No a proč protože? Proč? Jaký je k tomu důvod? Nevím. Je dneska tohoto vyšetřování. Je šílený tady. Jako odpovědi na Spirit Box jsou. Před chvílí jste si dali chvíli pauzu, prolítl kolem mě černý stín. Skoro se to dotklo mě, takže jsem si vylekal, na kameře to není, ale ty emoce jsou tady strašně silný, viď, smutek. A prostě tohle místo je fakt hodně strašidelný, děsivý. Vadí vám, že jsme tady? Řekla. Jdi pryč, jo. A proč máme jít pryč? Honem. A proč máme jít honem pryč? Je to u mě. Foxy, je to u mě. Co děláš, teplota? Drží se. Nic stejný hodnota za tím. Počkej, tak počkej. Můžeš prosím tě ochladit teplotu? To nevím. Chcete s námi komunikovat? Nevím. A proč nevíte? A můžete s námi komunikovat? Ne. Ženský hlas tady ne. Je to tady. On vám to někdo nedovolí s námi komunikovat? To bylo. Co je? No, slyšel jsem jako divný zvuk, hlas. Já jsem neslyšel nic. Já jo, tamhle otačil divný zvuk, hlas. To bude určitě na kameře, kamera to určitě chytla mikrofon. No, já jsem se pas koukla doma. Co se o to myslíš tady? Oni nás tu nechtějí, já vím, no. Nechci se jim komunikovat. Kamiň, přicházím. Ano, malé je prolítlé, kolem tebe, abys to jenom věděla. Ty vole, skáče na to na 55. Můžu to, ukáž? Jo, na 55, no, mění se tady teplota a K2 taky reaguje. Chceš s námi komunikovat? Co? Foxy! No? Tady prošel stín zase. Je to možný.
Tak on sledu tady trochu teploty. Tak já nevidím jak teplotu. Sorry. Řekl to chodit něco. No teď jo, tady. Foxy, podívej se na mě. No. Tam, proč s tím před chvílí? To je v pořádku, já to vím o tom. Už to musíš zkusit. Tady prošel s tím před chvílí. Tady. Můžeš nám říct, kdo jsi? Co řekl? Nevím. Můžeš nám říct, kdo jsi, jak se jmenuješ? To bylo. Nevím. No, nerozumím. Můžeš nám prosím tě prozradit tvoje jméno? Ne, to řekl jsem. Okay. A proč nám nemůžeš říct své jméno? A chcete si s námi vůbec povídat? Co řek, neví. A můžeš... To nám říct, proč jste to udělali? Proč jste si tady zabili? Co říkal? Blbej den. Špatný den, jo. Proč měl špatný den? A co se dělal stalo špatnýho? Že se musel zabít, že se to nedalo jinak udělat. Co řekla? Nevím. Tady. A co je tady? Je tady něco zlýho s námi? Je to něco s námi, co by nám chtělo ublížit? A můžeš nám říct, na jakém místě se to nacházíme? Fuck off! Cože? Můžeme na fuck off? Hele, bliká světlo. Chceš, aby jsme odešli? Šup. Šup. Proč se ti nelíbí, že jsme tady? Foxy, Foxy. Plaší, připáče se. Ale proč? Něco je plaší? Padli. Proč nechci, že bychom tady byli? Chceš mít klid? A nebo tady je něco jiného, co nechci, aby jsme tu byli? Nevím. Co se děje? Slyším vlastní kroky. Co je u tohohle místa, Foxy, tady jak je ten věnec. Tam byla teďka anomálie. Jinak pocity jsou tady jako docela opravdu šílený, jo? Plouchání, co jsem slyšela ve vodě, kolikrát jsem tady byl, jsem to v životě tady neslyšela. No a co si o tom teda myslíš, jako co to jako znamená to spouchání, nebo co to je prostě? Proč? Jaký důvod? Nebo co to je? Něco. Co něco? Nelistí ho. Ano, přesně jak něco. Počkej. Pojďme se. Pomaličku, pojď. Ty psy. Začaly vít. Ty co se je? Občas jsou pomaličku. Já to chápu, no. Určitě, jo. Ano, zůstává. Nikdy dobrá.
Jo, jako v pohodě, v pohodě, v pohodě. No, tady to zarostlý jak slída, ne? Ptactvo? Je v tom ptactvo? No nevím. Jo. Je to kvůli nám paníče. Šílený tady to místo, ty vole. Strašně zarostlý, co? Ty pohodě, roku. Nevím, na tom místě už, ne? Je to cesta ven. Jenom ta cesta sem je hodně strašidelná, veď? Že? I ta cesta sem je taková divná, strašidelná, zvláštní. No, když se tam, když to obyvá jasný, a když je strašně nekonečná. Teďka, zapni, no je strašně nekonečná. No je souhlasím, ty brdě. Šílený, jo. Ale jste na místě. Jsme tady u toho mostu, ne? Ty vás tady musí na bacha, abyste jednou zpodršku. Ale dobře, dobře vidíte. Vidíš nebo nevidíš? Fakt jako, opravdu nepotřebuješ řídit. Dobrý. To moje taky. To neslyšelo. Slyšel jsi to za námi ten zvuk? To byl divný zvuk, ale... Dobrý, všechno v pořádku. Slyšel jsi to, zase. Thank you.